Chci do celého světa křičet, že seš můj chlap. Ale jednu víc si mohu, je to kočka. Těleso, na něj tlačí. To pak hrozí, že se zpříčím. Toho hajzla už si našel? Takže u mě ložnici je nějakej chlap. Pro boha, to je barák. Tak to on mě prásknul. Ne, jako činěm ne. Teď já skončím na tě sény. Ta svině!